Tak jo, dneska se koukám, nám někdo dává peníze a nevím, proč mi dával tyhle ty. Já nevím co, tak mu dám třeba 100 milionů. Nevím, asi to nevezmem. Tak jo, tady takhle máme svoji zahrádku. Já vypadá hrozně, ale máme tu 2. Já ji nechci ukazovat, až v příštím videu ji ukážu. Tak tady se možná něco koupíme, jestli mají dobrýho. Houby. Tak houby můžem třeba. Houby nevaděj. Houby jsou hodně dobrý. Takže je tu takhle dáme. Nevím, proč Grow Garden neudělali velký. Ale mají velkou hodnotu. Takže to je dobrý. Tak a teď budeme asi čekat. No, tak tady prostě takhle budeme to. Tak už tu máme ready to. Divine Sugar Apple Cacao. Tak. Stormet. Tak. Dám si tohle. Tak, to se nám hodí. Máme si to třeba sem. Máme si tu favorite. A kolik to dá? 300 000, to není špatný. Tak, taky si tu prodáme inventory. Tady se tak koukneme. Nic dobrýho, co máme. Tak, a to už bude konec. Tak